Dobré odpoledne, děkuji, že jste přišli na dnešní besedu, ve které bychom se rádi věnovali mobilitě v partnerských městech, protože, jak víte, město Hradec Králové má několik partnerských měst a jedními z nich jsou Gießen, Wroclaw a Arnhem. My bychom rádi, abych vám řekla tak nějak představu o dnešní besedě. Dnes bychom začali prezentacemi, a to prezentacemi o mobilitě v jednotlivých městech. Začali bychom asi městem Hradec Králové, protože přece jenom jsme tu doma a rádi bychom představili mobilitu našim hostům. A potom bychom pokračovali partnerskými městy, to už se potom domluvíme, které bude chtít začít. So this was from Jane at the beginning as an opening word for all the people present here. I think you gathered most of what she has said, that we will start with presentations. First will be as a host city, Hradec Králové, and then we'll agree, we'll talk who will follow, okay? Ráda bych vám představila Karla Šimonka z odboru hlavního architekta, který je i cyklokoordinátorem města Hradec Králové, který by vám rád řekl něco o mobilitě v Hradci Králové. Tak já předávám slovo Karlovi. Mr. Karel Šimonek is from the Urban Development Department of the city and he's also coordinator of the cycling tracks and paths in the city of Hradec Králové. Takže ještě jednou dobrý den, jak již bylo řečeno, moje jméno je Karel Šimonek, pracuji na magistrátě města Hradec Králové na odboru hlavního architekta a řeknu vám něco o mobilitě v Hradci Králové a jejím plánovaném rozvoji, předpokládaném rozvoji. So my task is to tell you a few words about the mobility in Hradec Králové and about its development. Děkuji. Velmi krátké představení našeho města pro naše zahraniční partnery. Hradec Králové je historická a moderní metropole východních Čech, cca 100 kilometrů východně od Prahy. So this is just to briefly introduce for our foreign guests the city itself. It's a historical modern metropolis of eastern Bohemia, located about 100 kilometers east from Prague. Naše město má něco přes 90 tisíc obyvatel s rozlohou asi 105-106 kilometrů čtverečních. The area of the city is about 106 square kilometers and the population is more than 90,000. Jsme rovinaté město s dobrým klimatem na soutoku dvou řek. We are located in a flatland on the confluence of two rivers. Něco ke klimatu, průměrná nadmořská výška je asi 235 metrů čtverečních metrů nad mořem a roční teplota kolem 10 stupňů Celsia, něco kolem 600 mm srážek za rok. The elevation is 235 meters above the sea level, average temperature is 10 degrees Celsius and we have on average 600 mm of precipitation a year. Říkám to proto, že máme opravdu dobré klima pro a podmínky pro pěší a cyklistickou dopravu. Why am I telling you all this? It's because it means we have very good conditions for pedestrian and cycling transport. Jinak jsme město zeleně a kvalitní moderní historické architektury, vysokých škol, ale samozřejmě, jak se to projevuje se nám zde stárnutí populace, musíme s tím pracovat. So, to summarize, we are a green city, we are a city that prouds itself with high quality architecture, we are also a city of three universities, and to say at least one, like negative, these cities are typical for aging population, which is one of the issues that we have to deal with. A teď již něco k dopravě a mobilitě v našem městě. So now let's talk about the issue about the mobility and transport. Naše město má radiálně okružní dopravní systém města, tvořící dva městské okruhy a na ně navázané radiály. We are lucky to have so-called circular transportation system that consists basically of two round circular roads around the city. Jsme důležitá křižovatka dvou dálnic a dalších významných silnic našeho státu. We are on the junction of two highways and other major arteries in the Czech Republic. Stejně tak i křižovatkou významných železničních tratí. We are also on the junction of major railroads.
Zatím jsme město krátkých vzdáleností, to znamená velmi dobré podmínky pro dopravu zde jako pěšky a na kole. So far we can claim that we are city of short distances, meaning within walking distance everything basically that people need. Stále těžíme z velmi dobrého urbanistického základu pro cyklistickou dopravu. Máme zde kvalitní původní cyklistickou infrastrukturu. We have very good original cycling infrastructure which allows us still to develop the cycling transport. Ale s čím bohužel od 90. let minulého století prostě pracujeme, je jako pravidelný a neustálý rozvoj automobilové dopravy. But as everywhere since the 1990s we are struggling with major growth of car transport. Výhodu máme velmi kvalitní vozový park městské hromadné dopravy. What is advantage? We have very high quality fleet of the public transport company. Funguje nám zde v centru města systém integrovaný systém parkování. We have a good quality parking system in the city center. Máme zde bývalé vojenské letiště, které má potenciál dalšího rozvoje. Another issue that is related is that here we have airport, former military airport with high potential of development. Ale s čím se samozřejmě potýkáme je suburbanizace, to znamená úbytek obyvatel do okolních obcí a s tím souvisí ta dojíždějící mobilita k nám do centra, což ostatně určitě všichni dobře znáte. One of the issues related is so-called suburbanization, which means that people are moving the city center for the suburbs and of course consequently they are commuting through the city center and it's reflected in the traffic. Je současně potřeba zmínit, že se zde připravují významné dopravní stavby, ať už je to dobudování obou dálnic nebo zkvalitnění obou dálnic, silniční obchvaty města, vysokorychlostní trať železniční, související i s modernizací těch stávajících a inteligentní dopravní systém, telekomunikační prostě zařízení na křižovatkách a podobně. I would like to add that or conclude this section with the statement that there are major transportation infrastructure projects going on. For example, two highways are being finished or completed. Then we have projects of road roundabouts around the city from two directions. Then there is a modernization of railroads, basically consisting of increasing the speed on the railway. A jak je to tady s mobilitou? Poslední průzkum dopravního chování byl proveden v roce 2017. In 2017 we had the latest survey of transportation behavior so called. Na té prezentaci vidíte zhruba rozložení té dělby přepravní práce modal splitu tady v Hradci Králové. 40% lidí využívá automobil, 21% autobus, 19% jízdní kolo a 18% využívá teda pěší dopravu. So the basic statistics that follow from the survey is so called modal split, which shows us that 40% of the people use their passenger cars, 21% use the public transport, 19% ride their bikes and 18% walk. Tady bych jenom vypíchnul a upozornil na vysoký podíl městské hromadné dopravy, který bychom rádi udrželi. Oproti západním zemím v tomhle to máme výhodu, ale samozřejmě je to těžké udržet takto vysoký podíl hromadné dopravy v Hradci. I would like to point out the high percentage of the public transport. This is something that we consider being, or it is, advantage of the city, and we will strive to keep it at least at this level, which of course will not be easy. V rámci toho zmiňovaného průzkumu jsme zjišťovali i další parametry vlastně mobility města, jenom velmi zkratkovitě zjišťovali jsme účely cest, průměrné denní cestovní doby, délky cest, případně stupeň automobilizace. Well, of course the survey didn't include only the modal split. We were after the purpose of the commuting, what is the average travel time a day, which is 46 minutes, then the length of one average journey and the future level of automobilization, we call it, or the level of utilization of cars. Standardně jsme zjišťovali i průzkumy dopravního chování firm a organizací pro nadcházející prostě práci, kterou vám popíšu dále. So the survey concerned not only the population, the inhabitants, but also the companies, businesses in the city. Jak to ale v Hradci Králové je s dopravou opravdu dnes?
So let me tell you how we are currently standing. Sledujeme nepříznivé trendy ve vývoji modal splitu v neprospěch udržitelných forem. What we see is very unfavorable trends in the model split towards unsustainable modes of transport. Samozřejmě to souvisí s růstem automobilové dopravy. Which is in other words the growth of car traffic. Snižuje se nebo projevuje se snižování nebo stagnace zájmu o veřejnou dopravu a cyklistickou. We have reduced or stagnating interest of the public in the public transport and cycling. S tím samozřejmě souvisí na růst nároku na využívání veřejného prostoru, jde o prostě priority využití veřejného prostoru pro jednotlivé druhy dopravy. Of course, this is reflected in the ever-growing demand for the utilization of public space for the transport purposes. A bohužel realita je i taková, že jednotlivé projekty, které město připravuje nebo staví, se často orientují na jednotlivé poptávky po dopravě, poptávce pro dopravě a samozřejmě jsou zde i jednotlivé priority, které ne vždy tvoří kompaktní integrovaný celek. So the dark side of this is the development projects are derived from the demand for transportation primarily and individual priorities are very often oriented on the transportation objectives, which is not very good. Z čeho ale můžeme čerpat, jsou strategické dokumenty města a jejich zásobník projektů. Luckily enough, we have strategic development documents at the city level and we have quite a vast cartridge, so to speak, of projects. Proto vlastně aktuálně a vlastně tyhle zásobníky projektů využíváme v současné době při zpracování plánu udržitelné městské mobility. And the projects mentioned before we use to prepare sustainable urban mobility plan. Je to dokument, který určitě velmi dobře znáte. Krátce popíšu naše vize v Hradci Králové. This is a document that is quite well known. Let me just briefly describe the basic features. Jsme zhruba v jeho poslední třetině zpracování, kdy budeme dokončovat návrhovou část včetně akčního plánu. We are about in the last third of the process of preparation. We are about to prepare the final stage, which is action plan. Jeho takové základní pilíře jsou následující. Chceme klást důraz na veřejný prostor jako prostor pro život. Here I have the basic pillars. Public space as a space for living. Na veřejnou dopravu. Public transportation. Na atraktivitu pěší a cyklistické dopravy. Attractiveness of pedestrian and cycling transport. Využívání automobilu chceme nějakým způsobem vidět s rozumem a částečně regulovaně. The next point is so to say smart utilization of cars partly regulated. Stejně tak bychom viděli rádi i regulované parkování. As well we would like to see regulated parking. A nesmím zapomenout na participaci veřejností a velmi dobře integrovaně plánovat. And let's not forget about participation of the public and smart planning. Jaké jsou naše hlavní výzvy? The next slide is about challenges. Opravdu bychom se chtěli opřít o strategické dokumenty města, aby nebyly pouhým povinným dokumentem, ale opravdu dokumentem, který nám pomůže v plánování rozvoje dopravy. We would like to genuinely follow the strategic plan so that it's not just a formal document, but it's a living document that helps us to develop further. Rádi bychom zvýšili podíl udržitelných forem dopravy na modal splitu zhruba v poměru 75-25 oproti individuální automobilové dopravě. We would like to increase the share of sustainable modes up to 75-25 of private cars. Chtěli bychom to provést aktivní dopravní politikou, integrovaným přístupem, aby opravdu jednotlivé módy byly plánovány koordinovaně a ne izolovaně. We would like to use active transportation policy, meaning integrated approach, not to go separately in individual directions, but to use integrated approach. Co je naším takovým cílem, je zřízení koordinátora mobility a případně doprovozeného fondem mobility, aby bylo jednotlivé opatření z čeho realizovat. One of the objectives is to introduce the position of mobility coordinator and also to create mobility fund.
Samozřejmě bychom rádi dále podporovali a více podporovali pěší cyklistickou a hromadnou dopravu. Of course we want to support further the pedestrian and cycling transport. A v neposlední řadě nesmíme zapomínat i na dopravní výchovu, to znamená, abychom už od základních škol i mateřských škol učili nebo respektive představili dobrá řešení v udržitelné mobilitě. And last but not least, we don't want to forget about education, meaning that at the level of elementary schools and secondary schools, we would like to inform the pupils and students about what is sustainable mobility and its development. A určitě se nebráníme zkušenostem ze zahraničí, což je důkazem i této diskuze s vámi, kdy jsme zvědaví na vaše řešení těch otázek, které jsem zde zmínil. Of course, we are more than willing to listen to the experience from abroad. To prove this, we have just this very session today. A proto bych vlastně na závěr řekl, že jsme na takové křižovatce, jestli se vydáme tím moderním dopravním plánováním, tak jak to vidíme v zahraničí a vlastně jsme toho svědky na různých konferencích, anebo jestli budeme tu dopravu plánovat opět izolovaně, rád bych se vydal tou první cestou. And let me conclude with a bit symbolic slide. We are on the crossroad. Either we go the way that our inspiration goes, meaning smart, sustainable modes of transport, or we will continue to develop transport rather piece by piece, which we know is not ideal. Takže je to vlastně na nás a tímto na závěr vám děkuji za pozornost. Thank you for attention. I'm just saying that this is only up to us. Já děkuji Karlovi Šimunkovi, že nám takhle hezky představil vlastně velmi stručně mobilitu v Hradci Králové a přípravy plánu mobility. A ráda bych poprosila jednoho z našich hostů, asi možná bych poprosila pana Stefanického z Vroclavy, jestli by nám neodprezentoval informace o mobilitě u nich. So if I may, I thank my colleague Karel for the brief introduction of the situation in Hradec Králové. And now, if you allow me, I would like to ask Mr. Stefanický perhaps to tell us something about their system in Wroclaw. Hi, hello. Good afternoon to everybody. I will also have short presentation, just like we've seen. I hope you hear me well, by the way. Takže doufám, dobré odpoledne všem. Děkuji za možnost tady vystoupit. Budu mít vlastně podobnou prezentaci, jakou jsme právě viděli. Okay, so I will try to load it. Doufám, že se to povede. Teď ji zkusím spustit. Okay, we can see it. Thank you. It's working. Okay, can you hear the first slide of the presentation? Mobility determinants. Takže první snímek se týká určujících prvků mobility. Prezentace se týká tedy města Wroclaw v Polsku. Okay, so I will start with basic data about my city. So its population is about 670,000 people. It's third largest city in Poland. Comparing to Czech cities, it would be half of the population of Prague or twice of the population of Brno in Moravia. Its area is about 300 square kilometers, and its public roads are a length of 1,000 kilometers. Takže já bych postupoval podobně jako můj kolega. Město Wroclaw je poměrně veliké, má 670 tisíc obyvatel, což je zhruba něco víc než polovina Prahy, řekněme, nebo něco jako Brno. Má rozlohu 300 kilometrů čtverečních, přičemž ta hustá městská zástavba je na 100 kilometrech čtverečních. Okay, by the way, I see you can't see the slides, so probably I will have to do it another way. Yes, we can. It's okay. So when we see the map of Poland, Wrocław is in the
southwestern part of it is on the crossroad of corridor number 4 that connects southern Germany and Ukraine. Corridor number 5, which goes from northern Baltic Sea, so from Gdańsk through Poznań, Wrocław to Czech Republic. And corridor number 8, which goes from Lithuania, Belarus through Warsaw, Łódź, Wrocław, and farther on to Czech Republic. We don't have right now direct highway or expressway existing connection. One is under construction through Lubavka, last 30 or 40 kilometers left to connect Lubavka border. And the another is through Kudowa. It's under preparation, so it will take still a few years to have a direct connection through Kudowa. Lubavka is gonna be finished next year, so next year we will be able to reach Czech border through highways from Wrocław and actually from most of Poland, because now highway system in Poland is quite, as you can see, it's quite sophisticated right now. Tady máme mapu Polska, na které je krásně vidět, že město Wrocław, které je tam zakroužkováno žlutě, se nachází na těch hlavních koridorech. Kolega mluvil o tom, že jeden z těch hlavních koridorů vede vlastně tím severozápadním jihovýchodním směrem z Německa na Ukrajinu, to je číslo 4, pak je tam koridor 5, který vlastně spojuje Gdaňsk a jih Polska, a pak je tam koridor 8, který zase vede nahoru na Bělorusko a na pobaltské státy. Mluvil také o tom, že jak tam jsou ty, tam, to je zajímavé pro nás, ta červená čárka a ta modrá čárka, to jsou vlastně dálnice, které nejsou ještě hotové, vedou vlastně, umožňují spojení s Českou republikou. Důležitý úsek je na Lubavku, což dobrá zpráva je, že to se bude realizovat příští rok. Right. So, some basic numbers about transport system in Wrocław. To have a trip by bus or by tram, you have to pay for a ticket. It costs 4 zloty, so about 85 euro cent or 20 Czech crowns. A whole day ticket costs 15 zloty or 80 crowns. A 1 month ticket costs about 90 zloty, so 20 euro or something below 500 Czech crowns. Tady máme vlastně zajímavý slide, který se týká té městské hromadné dopravy. Jezdí u nás tramvaje a autobusy a pro vaši představu půlhodinový lístek stojí v přepočtu nějakých, řekněme, 20 korun, celodenní 80 korun, týdenní 280, měsíční 470 a pak tady jsou statistiky, máme 1800 zastávek veřejné hromadné dopravy, 21 tramvajových linek a 250 250 jako vozů, ano, a autobusových linek je 55 a vozů je celkem 475. Yes, so 1800 bus stops and tram stops, 21 tram lanes, 55 bus lanes, and for cyclists we have something below 400 kilometers of bike routes. We got city bike system of 2,000 bikes. It is for free for rides under 20 minutes. Then you have to leave it on the bike station. There are 220 bike stations in the city borders. So it's quite easy to go by bike for free. Pak je tam k té cyklistické dopravě zajímavá věc. Z cyklostezek máme po městě necelých 400 kilometrů.
Máme systém městských kol, kterých je celkem 2000. Ta si můžete půjčit a vrácejí se na celkem 220 jakoby zastávkách nebo stanovištích. A co ještě zajímavá věc, máme 3 operátory elektrokoloběžek. As for e-scooters, there are 3 operators. They are completely independent from the city, so we don't know actually how many scooters they have, but we have the impression that there is enough of them. We don't want actually to develop that part of e-mobility, because now it creates rather more problems than solutions. In our city. K těm elektrokoloběžkám to bude asi podobné, to asi znáte. Já k tomu řeknu, že ti operátoři jsou tedy 3, jsou totálně nezávislí na městě, takže já v podstatě v tuhle chvíli nemůžu říct, kolik těch koloběžek je, ale už se ukazuje, že budeme nuceni nějak do tohoto vstoupit a regulovat to, protože v tuto chvíli nám e-koloběžky přinášejí spíš problémy. But coming back to the city bike system, you can leave your bike, I mean the one you have taken, you can leave it in the station for free, or you can leave it wherever else. You pay then 4 zlotys, so about 1 euro for that. But if you find a bike which is outside of the station, you get the bonus. So altogether, you can. It's very popular in Wrocław, and people see it as very convenient for them and almost free. Vrátím se k tomu systému městských kol, je to velmi oblíbený systém, je tady, jak jsem říkal, 220 stanovišť, kde si to kolo půjčíte a kam ho teda taky vrátíte. Taková zajímavost je, že vy vlastně můžete to kolo nechat v podstatě kdekoliv, tam kam dojedete, ale za to se platí nějaký jako něco navíc a naopak ten, kdo si vezme kolo mimo tou zastávku, ho najde a vrátí ho na zastávku, tak za to má nějaký bonus. Je to velmi oblíbená věc. So, some more information about determinants of transportation in Wrocław. The main determinants that it is very hard to build new tramways, new investment in general, because we have very sophisticated railway system. It consists of many railways that cross the city border in 10 spots. So everything you build, you have to cross it, and you have to build bridge, viaduct, or tunnel. Another barrier like this is river, Oder River, with its 4 tributaries that end their flow in Wrocław, in Oder River. So general, building transport infrastructure in Wrocław is very expensive. Takže tady máme trošku důležitou věc, abych vám dal představu o tom, co je určující pro budování dopravy ve Wrocławi. Máme velmi rozvinutý systém železnic, jsme vlastně železniční uzel, ze kterého se rozjíždějí tratě do 11 směrů, ale co je důležité pro budování dopravy je, že ležíme na řece Odře a 4 jejich přítocích. Takže kdykoliv prostě budujeme silnici, železnici, stezku, tak dříve nebo později musíme jít na most přes řeku anebo nějakým podjezdem. Exactly. Another thing is our history. Wrocław or Breslau was completely demolished during World War II and then was rebuilt during the communist era as a very central city. So most of functions, I mean, both commercial and public functions were located in the city center. To cross the river, the Oder River, you had to go to the city center, and most of inhabited areas were located near to the city border, so on the periphery. So generally, the transport system was very centered, very condensed in the city center. Důležitá věc, co je potřeba říci trošku z historie, Wrocław byla za druhé světové války
kompletně vlastně zničená a pak v té komunistické éře znovu vystavěná, a to takovým centralistickým přístupem, to znamená, že vlastně uprostřed byly, se zahušťovaly ty funkce jako úřední a tak, zatímco obytné čtvrti se dělaly na periférii, což samozřejmě znamená, že doprava z těch obytných čtvrtí do centra jednak musí přes tu řeku a za druhé samozřejmě poměrně hustá. Okay, model split, as you've seen, is quite similar, I would say. The last comprehensive traffic research we conducted in 2018, so a year after Hradec Králové, we have 41 percent share of private car journeys, about 30% of public transportation, the lower line here. So about 30% of public transportation's share, 24% of pedestrian share, and 6%, significantly lower than in Hradec, of cycling share. Tady máme ten vlastně... Comparing to with 2010, we have more or less the same share of private car transportation and less public transportation, more cycling and walking. Tady vidíte vlastně to, co bylo prezentováno za Hradec Králové, to je ten model split, ty rozdělení vlastně na jednotlivé druhy dopravy. Je to navíc v, trošku jako v řadě, máme průzkum z let 2010-2011 a teď ten poslední 2018. Vidíte tam, že zhruba je to stejné jako v Hradci, ten podíl osobní automobilové dopravy. Klesl nám bohužel podíl lidí, co jezdí veřejnou dopravou, trošku nám narostl podíl těch, co jezdí na kolech a narostl nám taky počet chodců. When we look at the city policy that was introduced in 2013, our goal is to have 35% of car journeys and more than 65% of alternatives, so public transportation, cycling and pedestrian traffic altogether. So we are about 6%, we were in 2018, about 6% below our target. Tady tam vlastně jsou základní cíle, které jsme si stanovili v oblasti mobility pro město Wroclaw. Tenkrát se řeklo, že buď dosáhneme toho, že v osobních autech se bude pohybovat maximálně 35% obyvatel, což znamená, že zbytek bude se pohybovat tak 65, buď teda městskonovanou dopravou, na kole nebo pěšky. Jak jste viděli na předchozím snímku, tak jsme 6% jakoby nad tím stanoveným limitem. OK. The worst information that came from the research in 2018 is the huge increase in car influx from the area of agglomeration. So it is the area where suburbanization comes. Co z toho průzkumu vylezlo jakoby nejhorší zpráva, když ji vypíchnu v roce 2018, je to, že se nám hodně zahustila tam vlastně příchozí automobilová doprava do města z těch okrajových částí. So the number of cars that cross city borders every day increased from 190,000 in 2010 to 240,000 in 2018, almost 200. And the way that was possible is via building highway runabout that was built in 2011 with new entries to the city. So it enabled drivers to go around city centers, but other drivers were able to get into the city through additional entries. Je to, tady vlastně vidíme ty statistiky, v roce 2011 nám tranzitní doprava, to znamená auta, která překračují hranice města a vyjíždí do města, činila 190 tisíc a v roce 2018 to bylo 238 tisíc, což je velmi nepotěšující statistika. My víme celkem proč, v roce 2011 byla dokončený vlastně dálniční obchvat města, což jakoby
mělo odvést tu dopravu jinam, ale ono to také samozřejmě zpřístupnilo příjezd do města řidičům, kteří v tom městě prostě potřebují být. Vybudovali se samozřejmě z toho okruhu příjezdové, no, přivaděče do města a řidiči je využívají, takže vlastně hlavně proto se nám to číslo zvedlo. When you look at the major ongoing transport investment this year, so the things that are being built right now, we have two significant prolongment of tram lines from the city center toward west, so the longer blue lines at the screen. And one renovation of a street in the city center toward north, it's Pomorska Street, and one crossing in the eastern part of the city, of the Oder River, through new bridge that will enable trams to cross the river on that part of the city. Tady máme vlastně hlavní dopravní investice plánované v roce 2022. Ty modré jsou tedy orientované na veřejnou dopravu. Ty dlouhé linky, to jsou nové tramvajové linky z centra a pak ještě ta kraťonka napravo, to je nový most, který umožní vlastně tramvajím jezdit do těch východních částí města. We also see two red lines at the map. The one on the left is so-called western axis. It enables drivers to go around densely populated area that will simply make the crossing through the city easier for them. And the other red line on the eastern part is enlarging the internal ring road in the eastern part of the city, so it crosses also Odra River and Oava River to make traveling with a car more convenient, but also enabling car transit to go around the city center. Jsou tam i tou červenou barvou zvýrazněné investice do silnic, takže i do toho se samozřejmě investuje, ale jsou tam konkrétně dvě. Na západě je to takzvaná západní osa a na východě jde o zase přemostění těch přítoků Odry. Oba slouží k tomu, abychom odvedli dopravu s automobilovou z centra. Vlastně usnadňují pohyb kolem městského centra, proto do toho jdeme. So to tell you the truth, the blue lines will make people change their minds and change from car to other ways of transportation, especially trams, and red lines will make people easier to stay in their cars. Takže když to řeknu jinak, ty modré projekty pro tu městskou hromadnou dopravu slouží k tomu, abychom více lidí přivedli do MHD, no a ty červené projekty jsou o tom, abychom snížili počet aut v centru. But the pressure, public and political pressure to have a complete road system is enormous, and although we have our sustainable urban mobility plan accepted in 2018, and there was a priority, strong priority of public transportation oriented investment, still we have a lot of work to do to finish also the road system for cars. Samozřejmě, že my jsme dokončili svůj plán udržitelné městské mobility v roce 2018 a je jenom logické, že tam je důraz na MHD, na ty jiné druhy dopravy, než je soukromá automobilová doprava. Nicméně, jak asi tušíte, to je všude stejné, ten tlak na rozvoj té silnější infrastruktury sloužící osobním vozům je enormní, takže my jsme tedy
byli nuceni vlastně investovat i do těch silnic, ale jak to tady vidíte, je to v tom smyslu, že dobře investujeme do zkapacitnění silnic, ale tak, abychom ulevili dopravě v centru. When you look at the major prepares, so that are under different stages of planning, prepared investment in transport, you see more blue lines. That is very positive. Most of them are extension of existing tram lines, but also there is, as I told you, a pressure on prolonging internal ring road in the northern part of the city, and we probably will do it in next 5 years or so. Tady vlastně vidíme, co jsou již připravené dopravní investice, které budou realizovány do roku 2027. Opět je to se stejném barevném kódování. Ty modré linky, to jsou prodloužení tramvajových linek a červená, to je vlastně dobudování okružní komunikace v severní části města. Of course, each of these investment is designed in a modern way. It means that always with trams or roads, we build bike lanes, we build comfortable sidewalks with good availability, with good standard of functioning for users. So user-oriented design is implemented here. Jenom k tomu dodám, že samozřejmě, když se tady bavíme o současných nebo budoucích investicích, tak všechno to splňuje ty současné normy a nároky na vlastně uživatelskou přívětivost, řeknu-li to tak. To znamená, že když tam jsou investice do silnic, tak s tím souvisí samozřejmě chodníky, zastávky MHD, nadchody a podobně. But still, the result is to be expected when you build a new road. The more car will be there. When you build new tramway or a new bike lane, more trams, more passengers, more bikes will be there. So it's always the decision to be made. Ale samozřejmě jako pravdou zůstává, že když postavíte novou silnici, no tak přitáhne další auta, zvýší se počet aut. Ale jako platí to i pro ty tramvajové linky. Když prostě protáhneme tramvajovou linku, tak se zvýší počet ve finále cestujících, kteří tu tramvaj využívají. Vždycky je to otázka priorita rozhodování. That's in short all. Thank you very much. Děkuji mnohokrát and I'll take part in the discussion in a few minutes. Thank you for the Czech words. Tady tedy se rozloučil pan kolega z Polska slidem dokonce v češtině. Thank you very much, Mr. Stefanický. To byl Tomáš Stefanický, který pracuje v oddělení udržitelné mobility ve Vroclavi, což jsem zapomněla říct, omlouvám se. A já bych ráda předala slovo a přivítala primátora města Gießen z Německa, pana Alexandra Reita, a poprosila bych ho, jestli by nám neřekl něco o mobilitě u nich ve městě. So now I would like to ask another guest of ours, Mayor of Gießen, Mr. Alexander Reit, if he could take over. Yes, thank you very much. I also prepared a presentation, and I hope I can share my screen. Já jsem si připravil prezentaci, doufám, že i mně se povede jí s vámi nasdílet. You should, I think you see us now and then the presentation on the left side. Wait a minute. Ah, now it works. Yes, now it's okay.
I want to discuss with you today the mobility development in Gießen. Can you hear me? Yes, yes, it's okay. Yes, okay. Rád bych s vámi dnes probral, nebo jako prezentoval vám tedy, jak rozvíjíme mobilitu v našem městě v Gießenu. Yes, on the left-hand side you see how Marktplatz, the marketplace, looked like 100 years ago. And on the right-hand side, you can see a picture from that place from today. Čili na levé straně máme vlastně hlavní, jmenuje se to Marktplatz, tržní náměstí, tak, jak vypadalo před 100 lety, a po pravé straně tak, jak vypadá dnes. Yes, that's a nice picture to see that mobility is always under development, especially in Gießen. Takže tady z toho je, proto je pro ilustraci, že mobilita jako taková je vždy věcí rozvoje a hlavně v Gießenu. And if you see that, and after seeing these two pictures, you can may ask what makes us move, or in the perspective of today, three changes which force us into a different design of roads. V návaznosti na ten první obrázek, na ten první slide bych položil vlastně takovou řečnickou otázku rád, co nás vede k tomu, že se hýbeme dopředu, aneb tři změny, které nás nutí k tomu, abychom navrhovali systém silnic jinak. If you look in onto our city, we are constantly growing. So in the last 10 years, we had a growth of nearly 15%. We are one of the youngest town or the youngest city in Hessen or region, and we are the city with the highest rate of students in Germany. We have four universities in Gießen, and that makes us a growing city with a lot of young people. Co je zajímavé pro Hradec, si myslím, je, že jsme město vlastně s největším podílem mladé populace nebo studentů v celém Německu. S tím souvisí ten graf, který tam vidíte, poměrně stabilně a rychle roste populace od roku 2013 do roku 2019 vlastně ze 77 tisíc na téměř 90 tisíc, průměrně ročně tedy rosteme o 15%. On the right-hand side, you see our modal split. In the inner circle, you have the modal split of 2013, and the outer circuit is the one of 2018. And it's quite interesting because it looks a bit like the modal split of Radetzk and Kralove. The only difference you can see, we have more pedestrians than public transport. Perhaps that's because we are a quite compact city, and we don't have trains going through our town anymore. Tady vlastně máme graficky tentokrát kruhovým grafem znázorněné porovnání těch výsledků průzkumu dopravního chování, z kterého je patrné, že co je jakoby rozdíl, vidíte, že ta auta, to je plus minus stejné jako u mých předřečníků, ale docela vysoký máme podíl těch pěších, to je hlavně proto, že Gießen je poměrně kompaktní v tom smyslu, že máme rozsáhlé části města v centru, kde se pohybujeme pěšky. And if you look at our and our growth, we are growing and growing, and at the modal split, you can easily find out that we have also a limit of space because we can't change the roads. We can't change the roads in our city because that there are houses on each side, and you can't build bigger roads. So if we have a further and higher population, and all the people want to go into the city, into the inner city, then we have a problem because we don't have enough space for this modal split for a growing population. Co je důležité zdůraznit, vzhledem k tomu, jak je to město postavené, jak vypadá, tak my prostě nemůžeme stavět, i kdybychom chtěli nové silnice do centra, takže i když bychom měli, máme samozřejmě, jak roste počet obyvatel, tak se stěhují další lidé, tak ale to nemůže se to projevit v nárůstu naštěstí počtu automobilistů, protože prostě nemají kudy do toho centra vjet. So one factor is growth of our city and modal split don't fit together.
Čili pro nás je to výzva, z toho grafu jasně vyplývá, že musíme zohledňovat to, že nám roste počet obyvatel, když přemýšlíme o dopravě. Yeah. Second issue is that cars are becoming bigger and bigger. On the left-hand side, you see a picture where we have the first typical German car, the VW Golf 1, and from the 80s, it has grown 27 centimeters. Tady je zajímavý obrázek, vlastně, co s tím úzce souvisí, že to není jenom o počtu aut, ale ta auta se zvětšují. Tady mám zrovna Volkswagen Golf, což je auto známé i v České republice, a vlastně od té verze 1 až po verzi 8 došlo k rozšíření toho vozidla o 27 cm. And if you have a small road now, like with a width of 6 meters, in the 80s, this wouldn't have been an issue because you have 1.80 meters, that's the Golf 1, on the left-hand side and on the right-hand side, a car can easily pass these two lanes. But today, with plus 27 centimeters, you have an issue. You can't drive through this lane with your car. To má velmi důležitý praktický dopad. Když si vezmete, co jsem říkal, že máme, je to jako historické město s tradičně úzkými silnicemi, tak ještě v 80. letech, když byl Volkswagen Golf 1, tak ty silnice stačily. Ale teď, když vlastně přibude, řekněme, 30 čísel, tak to máme na oba pruhy už 60 cm navíc jako v objemu auta. A to je problém. Jan. The question is, how can you solve these two problems? What helps against the space issues? And there's a nice picture from Münster, that's also a town in Germany from 1990, and perhaps a few people know that picture. And if you look on the left-hand side, you see 72 people with their cars, and then 72 people with their bicycles, and 72 people with a bus. So you can easily see on these pictures that driving with a bicycle or driving by bus helps us to solve space issues. Význam tohoto obrázku je asi na bílední srovnání, kolik lidí přijede auty a jak to vypadá, když přijedou auty tam nalevo, pak vlastně kolik lidí je schopno přijet na kolech a kolik lidí vlastně, když přijedou autobusem, jak to vypadá pak na té ulici. And the third issue is climate change. So the temperature change in the last 50 years is enormously. If you look on the left-hand side, you see the Earth, and red shows you that we have there a difference of temperature of more than 2 degrees. And if you look at the global surface temperature of the last 50 years, you see an enormous increase. So we need to reduce our emissions of greenhouse gases immediately. And if you look at that, what helps us is renewable energy, but also we need a high efficiency and we need to save energy. And that's also valid for our mobility. So it doesn't help that everybody is driving an electronic car, because then we wouldn't save enough energy. It's high efficient, that's all right, and if you do it right, it's also driven by renewable energy, but the thing is, you're not really saving energy, and you also don't have any answer to the space issues. Takže třetí, ta změna velká, která se velmi úzce projevuje v řešení, v nutnosti řešit mobilitu ve městě, je klimatická změna. Klimatická změna, tady to ilustrují těmi grafy, které asi znáte. Nejhorší jsou ty červené oblasti, kde tedy došlo k nárůstu průměrné teploty až o 4 stupně Celsia. Já nebudu tady teď jako rozebírat, že o klimatickou změnu, ona má jakoby nepřímé dopady, ale ty dopady se projeví v tom, že
Je tam tlak na jiné způsoby dopravy, konkrétně na elektromobily. Když se budeme bavit o elektromobilech, tak ale samozřejmě se bavíme o tom, kde ta elektřina, kterou se musí dobíjet, vzniká, a už vlastně jedno z těch témat, které se řeší, je v místě generovaná elektřina a další věci. Prostě klimatická změna a její dopady se promítají také do potřeby nějak řešit mobilitu ve městech. Yeah. And also our parliament here in Gießen made a decision we want to be climate neutral until 2035. Chceme být vlastně neutrální, je to rozhodnutí, usnesení zastupitelstva města Gießen do roku 2035 chceme být uhlíkově neutrální. And again, what helps against climate change or what helps against climate change? It's the same picture as before. If you look at that picture, it's not about the space issue, it's more about the emissions, and you have less emissions by bicycle or by public transport. Když se vrátím k tomu obrázku, který jsem prezentoval předtím, ten byl spíše v tom kapacitě těch silnic, celkem jasný, co říká, tady ho ale mohu použít znovu, ale v jiném světle, a to z hlediska emisí. Když tady mluvíme o klimatické změně, tak je asi jasné, kde těch emisí je neskutečně více, tam nalevo u těch aut, v porovnání, když lidé jezdí na kolech nebo i tím autobusem. And at least it is more efficient and it's saving more energy. My v Gießenu se snažíme usilovat o rozvoj těch efektivnějších, řekněme, způsobů dopravy. So what we need is more space and safe paths for bicycle and pedestrians so that we can motivate people to go by foot or by bicycle. Když to sečtu a podtrhnu, tak z toho vyplývá jednoduchý závěr. Potřebujeme více prostoru a bezpečné stezky, cesty pro kola a pro pěší. And we also need to develop a better public transport. Samozřejmě také chceme rozvíjet kvalitnější městskou hromadnou dopravu. And now we are talking about what we already do in Gießen. So it's not what is our goal. So what we saw is our goal, what we want to reach. And now it's about what we do in Gießen. And first of all, we want to reduce parking on pavement. So currently, we still have a situation that cars are parking on the pavements, and we want them to move on the road so that there's more space for pedestrians walking along the pavements. Tak, řekl jsem ten cíl, ke kterému jsme došli, a teď konkrétně, co tedy děláme už teď. Na těch obrázcích je vidět jeden základní nešvar, který chceme řešit, se kterým se potýkáme, a to donutit lidi, aby přestali parkovat na chodnících, což vidíte vlastně tam na tom obrázku vpravo, dostat je, když už tak, na parkování na silnici. And then we want to remove obstacles. For example, we have here these metal things. If you want to use this by bicycle, you have an issue here. So we change this obstacle to a different kind of, we call them poller in Germany. I don't know the English word currently. Kind of obstacle for cars, so that cars can't drive through this road, but bicycle can easily pass. Pak chceme tedy usnadnit cyklistům, hlavně na tomto slajdu tedy vidíme konkrétní překážku pro cyklisty, byla dobře míněná, vlastně zabránila, že jo, autům ve vjezdu do té úzké ulice, ale když pojedete tam z kopce na kole, tak to může být problém, čili tohle to je pro cyklistu potíž, odstraňujeme to ve smyslu tom, že usnadňujeme pohyb cyklistům, ale samozřejmě nesmíme zapomenout na tu původní věc, zase, aby to nevedlo ke zvýšení automobilové dopravy, čili tam v tomto konkrétním případě místo těch bariér tam je semafor. But this are all small things. This is another one. We improve and expand protective strips. This is one example, Berliner Platz. That is one of our main roads.
Tohle je berlínské náměstí, kde na tom obrázku vidíte další konkrétní metodu, jak usnadnit cyklistům a zpříjemnit cyklistům život. Jsou to věci známé i od nás, ty vyhrazené pruhy vlastně na komunikaci pro cyklisty. And then finally we create more space for bicycles. Here you can see in the blue line, that's our main road through the inner city, and this is like a circle. We call it Anlagenring. That means it's a ring along our construction, and in this inner circle we had a few hundred years ago our castle, and this is left over and now used by cars. We have four lanes for cars going along there. And we want to reduce the lanes for cars down to two lanes, and the other two lanes, which are then left over, we want to use for bicycles. Tohle je obrázek, který bude asi vypadat povědomně Hradečákům. Máme to podobně, vlastně ta modrá, to je okružní silnice, která kopíruje středověké hradby v Gießenu. Je to čtyřproudá vlastně komunikace, dva proudy v každém směru, která samozřejmě je velmi zahuštěná, obsluhuje, jakoby, používají všichni motoristé. Naším cílem je, když říkáme, že chceme více prostoru pro kola, tak chceme využít právě této okružní komunikace, ubrat v každém směru jeden pruh autům a ten pruh nechat pro cyklisty. Yeah, here's another example where you can see it more in detail. So that is the road which is then left over for cars, and here's a new lane for bicycles. And this also helps us to reduce conflicts with pedestrians because we have a pedestrian area, the Seltasweg going along here, and then following this lane to the marketplace, which is here. And then goes to the Kirchenplatz, which is there. So we have quite a big pedestrian area, but bicycles are crossing it. And this leads to conflicts, and we want to reduce these conflicts forcing the bicycles or helping bicycles to find different routes and new routes. Když říkám, že chceme vytvořit více prostoru pro cyklisty, tak jak je to, jak jsem zmínil, ta okružní komunikace, to vidíte na té levé fotce, takhle by to mělo vypadat vlastně v budoucnu. Jeden dvoupruh jenom pro auta, a ten druhý tedy jenom pro cyklisty. My tím vyřešíme i konflikt, který v tuto chvíli nastává mezi cyklistickou a pěší dopravou. Že vlastně docela dost cyklistů nám jezdí do centra po těch pěších zónách, kde jako se dostávají do kontaktu s pěšími. Pokud se nám podaří udělat tu okružní silnici pro cyklisty, tak snížíme vlastně počet kol v tom centru a zlepší se situace v tomto smyslu. And currently we don't have any protected lane along here, and with this project we also managed to give safe spaces for cyclists. Čili tohle je vlastně základem, tohle je základní pilíř našeho toho projektu zlepšení dopravy ve městě, když jsem tedy říkal o těch hlavních cílech vytvořit více prostoru pro cyklisty a pro pěší. Yeah. And this is quite a big project and we want to realize it next year. And I think this will help a lot for cyclists and also for pedestrians in city center. Ten projekt je poměrně rozsáhlý, ale budeme s realizací, nebudeme otálet, budeme realizovat v příštím roce. Okay. And then, finally, thank you for your attention. Tady máme poslední slide dokonce ve všech jazycích partnerských měst. Thank you very much. Thank you, Mr. Mayor. Thank you for your wonderful presentation. My děkujeme panu primátorovi Wrightovi za jeho zajímavou prezentaci, obzvlášť pro nás Hradečáky. Si myslím, že jejich projekt, který chystají, je hodně zajímavý. A já bych poprosila Huga Niesinga z Arnhemu,
A jestli by nám neřekl on něco o mobilitě ve městě Arnhem, které je také partnerským městem Hradce. A můžu říct, že tady Karel Šimonek dokonce v Arnhemu kdysi, myslím, že rok 2007-2008, že tam vlastně byli na návštěvě, takže Karel ví, o čem pan Niesing bude mluvit. So, Mr. Niesing, if you please take over, there was just a note that the colleague present here, Karel, was in person in Arnhem some years ago, so he is familiar with the situation which you are about to describe for us. Please. Okay, let me first try to share my screen. Ano, já se nejdřív pokusím rozdílet svou obrazovku. Yes, good. Is this fine? Yeah, we can see it. Okay. Well, good afternoon, everybody, and thank you very much for inviting the city of Arnhem. My name is Hugo Niesing. I'm working as a director of a company called Resourcefully, and we are supporting the city of Arnhem in the, let's say, the transition towards a city where we integrate clean mobility, clean energy, and clean city development in all aspects. Já se jmenuji Hugo Niesing, děkuji za pozvání a za možnost tady vystoupit. Jenom pár slov o mně. Já jsem ředitelem konzultační společnosti, která se jmenuje Resourcefully, a v tomto ohledu je naším hlavním cílem pomáhat radnici města Arnhem v moderních způsobech rozvoje, to znamená v čisté mobilitě, čistý rozvoj, čisté zdroje energie. To jsou klíčová slova clean energy, clean mobility, jak ještě uslyšíte. Right. Now, I was quite curious where all cities present this afternoon were located, but we can see we're all in the same center stroke of Europe, some more to the east, others more to the west. Takže já jsem si vlastně udělal takovou, chtěl jsem mít představu geograficky, kde leží v Evropě ta města, která se dnes prezentují. Jak vidíte, vypadá to zhruba takhle. Okay. Now here you see Arnhem, located in the east of the Netherlands, quite close to the border with Germany. Takže Arnhem, o kterém já teď budu mluvit, je blízko, je ve východní části Nizozemska, kousek od hranic s Německem. The Rhine River is here entering the country and being split into rivers inside or at the city of Arnhem. Jak vidíte, opět i my máme řeky, které ovlivňují vlastně tu infrastrukturu ve městě. Arnhem is about 160,000 inhabitants. And it's like all cities struggling with pollution and caused by different types of activities. Máme asi 160 tisíc obyvatel, samozřejmě pokud se bavíme o dopravě, tak i tady trpíme vysokými emisemi CO2 a dalšími doprovodnými jevy. You can see that mobility is causing about 41% of the CO2 emissions, and one of the reasons for the city also to really push for clean and sustainable modes of transport. Tady ten graf trošku jako zavádějící, to není modal split, jako ty dopravní způsoby. Tady to je o tom, že vlastně 41% emisí CO2 je způsobeno mobilitou, čili osobními auty. Arnhem is growing fast in its public EV charging infrastructure and also pushing for different types of innovations such as a smart trolley grid and a trolley grid which partly is being filled in with batteries, and also things like e-hubs, a smart charging plaza, and a project that I will deep more into.
Tak když vlastně mluvím čistě o těch emisích CO2, tak samozřejmě první, co se nabízí jako řešení, je zvýšit podíl elektromobility. S tím souvisí vlastně městská doprava, to jsou tady focený trolejbus. Innovation Smart Trolley Grid je projekt inovované, lepší, kvalitnější sítě infrastruktury pro trolejbusy. A pak tam jsou elektrouzly, s tím souvisí dobíjecí stanice pro elektromobily a podobně. The picture you see here is a smart solar charging plaza, where the solar canopy is combined with EV charging infrastructure and also with a stationary battery and the connection with the building on the background. Tady vlastně ten obrázek, to je inteligentní náměstí pro inteligentní nabíjení ze solárních panelů. Ty solární panely jsou tam vidět, to je vlastně takový ten to přístřeší a je to vlastně celý komplex, ta budova zatím s tím projektem souvisí. Yeah, this is one of the smallest pilots inside the project that I'm going to present, which is the project Clean Mobile Energy. Je to jenom vlastně ilustrace širšího tématu a to je projekt, který se jmenuje Clean Mobile Energy, čistá mobilní energie. Yeah. Clean Mobile Energy is a European funded project where we try to combine sustainable development in the city through generation of solar together with the growth of clean mobility and other usage of the built environment. Ten projekt, který se tedy jmenuje Clean Mobile Energy, je financovaný Evropskou unií a o co v něm v podstatě jde? Jde o to, o propojení výroby elektrické energie z obnovitelných zdrojů, konkrétně ze solárních panelů a přímo jeho používání této energie pro dobíjení elektromobilů ve městě, což vede samozřejmě přímo ke snižování emisí. The image you see on the right is the energy demand and production in a urban area, especially in residential areas, where you see a clear peak in the morning and a clear peak of demand in the evening. While your solar resources are only providing energy during the day. Ten graf napravo ukazuje věc, kterou asi znáte. První je tedy jsou špičky odběru nebo jako poptávky pro elektrické energii, které jsou na ráno, to je ten první extrém, a pak vlastně odpoledne nebo večer. Tam je nejvyšší poptávka vlastně po elektřině. A proti tomu je to, že slunce vlastně svítí nejvíce v době, kdy to poklesává, ta poptávka, to je přes poledne. And the picture below with the green tops is focusing on smart charging through knowledge about the behavior and the presence of electric vehicles in either residential or more office areas, using the electricity demand in a more flexible way to take care that you use that solar energy during the day and you avoid huge peak demands at the end of the day, when everybody comes home, starts to heat, starts to cook and puts his electric vehicle in the chargers. Takže tady vlastně ten graf nahoře, to je tak, jak to je, jakoby když to je neřízené, když to je živelné a dole je ideální, nebo řekněme daleko lepší stav, který je důsledkem toho projektu, který mimo jiné je i o inteligentním řízení vlastně dobíjení výroby a vlastně spotřeby té elektrické energie ze soláru. Čili, když to řeknu jinak, s použitím informací a systému řízení dosáhneme toho, že lidé si dobíjejí auta přes poledne a vlastně se snižují se ty výkyvy. Takže když večer samozřejmě lidé přijdou z práce a pustí si spotřebiče, s tím asi nic neuděláme, ale určitě je možné pomocí nějakých inteligentních systémů docílit toho, že dobíjejí přes den a vlastně se ta křivka vyrovnává.
Okay. Well, this is the list of project partners. I will skip that. If anybody is interested in that, you can come to me for questions. Ten slide byl o tom, jaká jsou partnerská města v tom zmíněném projektu, ale to, kdybyste měli zájem, tak se můžeme k tomu vrátit později, já budu pokračovat dál. The central component of the project is that each of the cities is working on the growth of clean energy generation, clean mobility and or clean heating, and that the system which we have outsourced is deployed actually in 4 municipalities. Ten systém tedy stojí, no, ten projekt, jeho hlavním cílem je rozvoj generování solární energie, kdy tedy jde hlavně o lokální zdroje, nejenom pro dobíjení elektromobilů, ale třeba i pro vytápění. My máme už vlastně pilotní projekty ve 4 městech. Well, this is a visualization of different sources of usage of transports of energy which exist in a city. Tady máme vlastně takový komplexní obrázek. Já zatím tady byl důraz na tu solární energii, ale když se bavíme o obnovitelných zdrojích, tak samozřejmě je tam větrná energie, termální a tak dále. To bylo na tom předchozím slajdu. Okay, here you see the 4 cities where the same energy management system which has also been paid by these 4 cities is being applied and further tailor-made to their situation. My jsme vyvinuli systém takový jako univerzální systém řízení té poptávky a nabídky energie. Pro každé z těch 4 zapojených měst se ten systém trošku upravil, protože ty podmínky samozřejmě nejsou všude stejné. So in Arnhem the city is focused at a large city covering electric vehicle charging infrastructure. V Arnhemu je to hodně o tom nabíjení elektromobilů z solárních panelů. In the city of Nottingham, the system is controlling energy fluxes in the city depot where all municipality vehicles are being hosted, and 50% of all these vehicles are already made electric. V Nottinghamu je to zase trošku jiné zadání. To, co vidíte, to je depo měst dopravního podniku, řekněme, kde se centrálně dobíjejí ta vozidla. V tuto chvíli mají polovinu vozidel v MHD už jako na elektřinu. In Stuttgart there are mobile EV charging devices which are not grid connected. Ve Stuttgartu je to zase trošku jinak, tam mají mobilní vlastně dobíjecí stanice. And in the city of Schwäbisch Gmünd, it's about innovative battery development and on company scale smart charging and utilization of the grid and the solar field. A ve Schwäbisch Gmündu zase jde o obrovskou solární elektrárnu a tam se specializují na velmi perspektivní věc, a to jsou nové systémy, nové modely baterií, které déle vydrží. Well, this is an impression of the system in Stuttgart. And the interesting thing is that the company developing this is now negotiating a rather large rollout in Hanover, which is quite close to Gießen, I think. Tady to je vlastně ukázka ze Stuttgartu. Ta firma, která to tam zavádí, tento systém, tak teď má velkou zakázku v Hanoveru, takže se to šíří. In Nottingham, as I said, this is a big depot of the city. Over 250 vehicles, of which now more than 50% are electrified. V Nottinghamu mají 250 vozidel, jak jsem říkal, více než 50% v tuto chvíli je elektrifikovaných. They have a huge solar capacity and are now installing 40 systems which are vehicle to grid. The cars are already there and also a over 250 kilowatt hour storing capacity.
tam vlastně rozvíjí stále ty solární kapacity v tom systému Vehicle to Grid, jako vozidlo připojené k síti, a zkapacitňují vlastně tu síť tak, aby byli schopni dobíjet více vozidel. A funny detail or interesting detail for Nottingham is that on their fuel expenses they save already €1 million a year. Jenom taková statistika, která dokládá, že to má smysl, jenom v Nottinghamu šetří €1 million ročně na palivech fosilních. In Schwäbisch Gmünd they developed a smaller scale system, and the big innovation there is that they have new batteries which you can use individually but also combined until whole home storage systems. Jak jsem říkal, v tom Schwäbisch Gmündu se zaměřují na lokální menší dobíjecí stanice a systémy generace energie, s tím, že se hodně věnují vývoji nových baterií, které nepohánějí jenom, jak tady vidíte, kola a ta vozidla, ale dnes už i jsou zdrojem pro celé domácnosti. In Arnhem, the main components which are being controlled by the energy management system are the public EV chargers in the city. As I said, that's about 700 charging points. When the sun is shining, the solar farm is providing all energy to those EV chargers. And if not, there's use is made of the 500 kilowatt hour battery, which provides during the not sunny time of the day the electricity to the EV chargers in the city, and all access which is not being used by neither of them goes to the harbor where river cruise boats are being maintained. V Arnhemu je 700 dobíjecích stanic, tam se tady soustředují na dostatečnou infrastrukturu pro dobíjení elektromobilů, ta když svítí slunce, tak ty soláry, ty panely jsou schopné kompletně zajistit dostatek energie pro všechny ty dobíjecí stanice. Když nesvítí, tak je tam půl megawattová nějaká základna nebo zdroj, který to utáhne. Pokud je přebytek energie, tak ten vlastně je směřovaný do přístavu, kde zase to spotřebovávají na elektřinou poháněné lodě. The power of well functioning of such a system is in data analysis, forecasting and monitoring and if needed intervention. Co je důležitý prvek, důležitá úroveň celého toho projektu je ten systém řízení, to znamená shromažďování dat, schopnost rychlé analýzy a na základě té analýzy schopnost rychlé intervence, přizpůsobení se aktuální situaci. For example, in this map, we see three postal code areas in Arnhem, and in yellow, you see the share of EV charging during office hours. Tady vlastně na tom grafu vidíte, jakoby, kdy se dobíjí ty elektromobily během pracovní doby, to je ta žlutá část. This is crucial if you want to apply smart charging more massively in order to either optimize your solar generation or to avoid grid congestion of your grid. A tady to úzce souvisí s tím, co jsem vlastně ukazoval na začátku, to vyrovnávání té křivky. Musíme přesně vědět, kdy jsou špičky vlastně poptávky po dobíjení vozidel přes den, během tedy pracovní doby, abychom s tím mohli pak dále pracovat. And here we see a specific neighborhood where we are actually analyzing the impact of all changes. There is a lot of demand for electric mobility. There's a lot of increase in solar generation, and the inhabitants were demanding a neighborhood battery. Tady vlastně to je konkrétní čtvrť v Arnhemu,
která se jmenuje Sachsen-Weimar, jsou to vlastně novostavby a už to bylo koncipováno s tím, že to bude vlastně čistá, když to řeknu takto čtvrť, je tam velká poptávka po té čisté energii, souvisí to samozřejmě s elektromobily a teď v tuto chvíli řešíme nejenom vlastně systém řízení generované výroby a spotřeby té energie, ale teď tam je poptávka po nějakém místním zdroji, po nějaké baterii, která to bude obsluhovat. And based upon the modeling through the dashboard, we are determining on an hourly basis or on 15-minute basis the energy demand of all components and the flexibility of using the actual energy through smart charging or smart heating. Tady vlastně, když jsem hovořil o těch analýzách, my shromažďujeme údaje o tom odběru, no poptávce po elektřině v 15-minutových intervalech a na základě analýzy těchto dat na druhé straně vlastně víme, jak probíhá ta výroba a snažíme se vlastně toto využít pro ten inteligentní systém, kdy se snažíme, aby výroba a poptávka se vyrovnávaly, aby nedocházelo k nějakým výkyvům. In that way, the electric mobility becomes also a part of the whole energy system. Tímto způsobem lze dosáhnout toho, že elektromobilita se stává skutečně součástí systému dopravy. Here we see a charging plaza, which can also provide part of that neighborhood for several hours of energy if the demand is very high. Tady vlastně vidíme ilustrační obrázek, to je ta nabíjecí placa, kde máme přenosný zdroj. V případě, že tedy nestačí generovaná energie v síti, tak to jsou dodatečné zdroje, které mohou vykrýt tu větší poptávku. This kind of flexibility is highly needed. In the Netherlands, we have a lot of problems already with our grid, with our electricity net, and that's both because of too much demand on certain hours of the day, but also in various places for too much production during the beautiful season during several hours of the day. Tohle and that needs to be smart combined, otherwise we stop the transition. Celou tu dobu se tam objevuje vlastně to slovo integrace. Integrace znamená, že to není jenom o výrobě na jedné straně nebo o poptávce, o spotřebě té energie, ale o inteligentním řízení tak, aby vlastně ty dvě složky fungovaly dobře. My už v Holandsku vlastně to musíme dělat, protože z praxe už máme problémy na jedné straně s obrovskou poptávkou, kdy nestačí ty zdroje a není kde nabíjet a na druhé straně zase, když jsou slunečné dny, takže s převisem vlastně nabídky, že je hodně elektřiny v době, kdy ta poptávka je nízká. Takže tohle vlastně musíme dělat, jinak bez toho se vlastně nikam nepohneme. Thank you very much. Děkuji mnohokrát. Thank you very much, Hugo. For your very interesting presentation, it's wow, something very sci-fi for us now here because we're not that far as you are. A já bych chtěla poděkovat Hugovi za jeho prezentaci, protože pro nás, říkala jsem mu, že pro nás je to něco jako sci-fi, protože my jsme v tomhle ohledu mnohem, ale mnohem dál. Já bych chtěla navázat diskuzí a chtěla jsem se zeptat, jestli někdo z vás máte dotaz na některého z našich hostů nebo na Karla Šimonka od nás z magistrátu města. Já bych předala tedy mikrofon Mirkovi Petrovi ze společnosti pro trvale udržitelný život. Ano, děkuju. Já mám dotaz nejdříve na Arnhem, protože Arnhem má nízkoemisní zónu v centru města, takže můj dotaz je, jestli ta zóna vznikla z podnětu z iniciativy obyvatel ze zdola, nebo jestli to vzniklo díky teda vedení magistrátu. A tento podobný dotaz bych měl i pak na oba další
zástupce, jestli s takovou emisní, nízkoemisní zónou ve svých městech počítají, tak jak na Gießen, tak na Wroclaw. Tak děkuju. My question is for all three gentlemen, but firstly I would like to ask Arnhem, as I've seen you have a low emission city center, and my question is if this was asked for or initiated by the inhabitants, by the population from like downward up, or vice versa, if this was initiative of the city hall, of the management, and it went from upwards down. And then I would like to continue the other two gentlemen, if you are planning to introduce something like that, low emission city center, and whether it is like popular demand or it comes from above. Thank you. Part of Arnhem is a zona pietonal, the way you can only walk. And this was first enforced by the local government. There was resistance, but later it became very well accepted by the population. Čili u nás je to vlastně ta pěší zóna, která samozřejmě tam jsou ty nižší emise. A začalo to, byl to nápad vlastně radnice, a umíte si představit, že ze začátku byl velký odpor, jenomže prostě zkušenosti přinesly, že je to příjemné, takže dnes je to obecně přijímáno a lidé jsou s tím v pohodě a chtějí to. Okay, can we ask, for example, Mr. Stefanický about low emission zone, whether it is and the initiative in Wroclaw? Okay, so yes, in Wroclaw we are preparing low emission zone, and we are actually right now under studies that show what percentage of cars are according to the specific emission Euro norms, so Euro 1, 2, 3, and so on. So, and we are preparing the area of of this low emission zone. There is no such a zone in Poland right now because legislation is not convenient for cities to implement such a zone. But it was amended last year, December 2021. So that is now it is more probable that other city, not only Wrocław, but also Kraków and Warsaw, will introduce such a measure. In general, it is public demand that drives cities to such a implementation, because we have. In 2020, we had a citizens panel that said that such a zone would be important measure to fight smog problem. And we also, this year, have one of the district councils that had their own statement that they would like to have such a zone on their area, in their area. So this is grassroots driven, and probably in 2024 or 25 we will implement such a zone. We are under preparation of it right now. Obviously, inside the city center there is a market square and some streets that this is very difficult or strictly impossible to get into with a car. But speaking of low emission zone, we are speaking about much bigger area. So for sure, whole city center and part of it surrounding, so downtown, we would like it to have the size of at least 20% of the population should live inside to make it the
impact for whole city. Takže my se, pokud se týče Polska, tak bohužel zákony národní zatím neupravují tento institut nízkoemisních zón. My samozřejmě se snažíme ve městech využívat té stávající legislativy, to znamená kontrolovat kvalitu aut podle těch známých norem Euro 1, 2, 3, 4, která teď platí, to je jedna věc. U nás je to tedy založeno na poptávce zdola, protože jsme si dělali v roce 2020 průzkum, kde občané řekli, že rozhodně stojí o zřizování těchto zón, nebo prostě, když to řeknu jinak, o čistý vzduch, protože máme situace smogové ve městě. Dokonce jedna z místních samospráv ve Vroclavi už schválila nějaký záměr, že si chce vytvořit na svém území nějakou vlastní nízkoemisní zónu, ale opět prostě budou muset čekat, až to umožní národní zákony. My připravujeme ve Vroclavi tu takovouto zónu. Myslíme si, když to dobře půjde, že v roce 2024 bychom ji měli mít. Naším dlouhodobým cílem je, že alespoň 10% obyvatel města žije v nízkoemisních zónách, když to řeknu takhle. Samozřejmě je to podobné jako jinde. Máme v centru pěší zónu, která v rozsáhlu, která se na tom hodně projeví. To ale asi znáte také a to není přesně to, o čem se tady bavíme. Čili ano, plánujeme to, ale čekáme na legislativní rámec. Mr. Wright? Yes, I understand the question regarding low emission, that this is linked to mobility. We already have a big pedestrian area in our city center, and we are also planning the circle around the city center for bicycles, and we also plan to create a nearly car-free zone in this city center, so that only cars are allowed to go into that zone, so people driving by cars are only allowed to go into that zone by their car if they live there, or if they are disabled, or if they are a policeman or fireman. So that's how we want to reduce the emissions also in the city center. And with this also we see a big chance for the city center, because then we have more space, for example, for a little park and for places where people can meet, and we have less noise also. So it's not all about emissions, but also about quality of life in the city center. My to v Gießenu nebereme, nevnímáme přímo přes jako nízkoemisní zónu, ale samozřejmě to s tím souvisí. Jak jsem prezentoval, máme už teď docela slušnou pěší zónu v centru. Plánujeme v příštím roce realizovat to zkapacitnění okružní třídy pro cyklisty, což povede nepochybně k tím jasným cílem je snižovat počet aut. My už teď to centrum vlastně máme docela bez aut, ale budeme stále přísnější. Chceme to tak, že do centra s autem se dostane skutečně jenom ten, kdo tam žije, nebo invalida, nebo samozřejmě policisté, hasiči, to je jasné, ale nám spíš v první řadě jde o prostor pro lidi, prostor pro vyšší kvalitu života, kde prostě vám nehrozí srážka s autem, kde není hluk, není samozřejmě i ten puch, ty emise, ale my tedy jdeme tou cestou, jak jsem prezentoval, sklidňování a rozšiřování pěších zón ve městě. Děkuji. Já bych možná, aby byla ta odpověď kompletní, tak bych poprosila i Karla Šimonka, aby se k tomuhle tématu vyjádřil za město Hradec Králové. I would like to ask my colleague, what is the situation in low emission, with low emission zones in Hradec Králové? Tak v Hradci Králové na tom nejsme v této oblasti určitě tak daleko jako v Arnhemu, to ne. We, of course, we are not as advanced as, for example, Arnhem.
V zásadě se pohybujeme v rovině podobné města Gießen, že bychom rádi rozšiřovali zóny s omezeným provozem aut, pěší zóny nebo cyklistické zóny. We are more or less in similar situation as Gießen, meaning that we would like to follow the process of expanding pedestrian zones, expanding spaces for pedestrians and cyclists. Nicméně se zde objevují nějaké individuální projekty na dobíjecí stanice, buď od energetických firem nebo případně od dalších soukromých subjektů. Of course we have projects or initiatives from private entities and from electricity providers, I mean charging stations specifically. Nicméně nějakým způsobem koncepčně to s úrovně města zatím řešeno není. But from the level of City Hall there is no general concept that would deal with this issue. Jak jsem říkal, ta iniciativa většinou chodí nebo většinou se objevuje ze strany soukromých subjektů a naposledy jsem zaznamenal otázku nebo respektive nějakou možnost do budoucna rozšíření dobíjecích stanic pro elektroautomobily nebo elektrokola v kombinaci s případným dotováním energie do budov. So as I said, these initiatives are mostly driven by private entities, and the last I have seen is some project of combined charging station for electric cars, e-bikes, and also for the buildings for the heating. Nicméně o takto koncepčním řešení určitě budeme diskutovat jako v budoucnosti. Zatím takto nic koncepčního neřešíme. But of course we are open that that's part of the project. We would like to prepare general concept and we are ready to discuss it and develop it further. Já děkuji za odpovědi. Má někdo další dotaz nebo nějaký tematický okruh, kterému bychom se měli přednostně věnovat? Ne. Já myslím, že ještě jsem slyšela vlastně jedno téma a to se týká cyklistiky a dálkových cyklotras, které jsem zaslechla. Jedná se o parkování, bezpečné parkování kol, pokud městem projíždíte, chcete se zastavit a potřebujete si bezpečně zaparkovat kolo a podívat se po městě. Tak možná bych se zeptala našich hostů, jakým způsobem řeší bezpečné parkování kol. There's been one topic that is related to the sustainable mobility and transportation modes, and specifically cycling. Related to long-distance cycling, meaning that I come to the city of Hradec Králové on my bike, and I would like to get off my bike, and the issue is where can I park my bicycle safely in the city for the time when I walk around and do sightseeing or shopping or whatever. So my question is, in the three cities, how do you deal with this? Do you have some system of parking for, let's say, outside people coming from outside to the city on their bicycles? And how does it work? Should I pick? Okay, so maybe I will start if it's possible. Yeah, thank you. So, of course, there is city parking spaces for bicycles. And each year there is a campaign. Each citizen can just show in the special form where he or she would like to have stand for leaving its bike, and we as a city just implemented each year. So there are about 15,000 bike stands all around the city where people wanted to be. Of course, in each ending tram station or railway station, there are special bike parkings. Also, it is a standard procedure whenever we do some cities investment in transportation. There is also analysis of biking parking spaces, and we put in every public transport hub. Also biking spaces. So it's
standard procedure to make bicycle parkings wherever it is needed by the inhabitants, both inside the city or those coming from outside. Takže ve Vroclavi, ujmu se slova, máme parkování, umožňujeme parkování pro cyklisty, máme po městě celkem 15 000 stojanů. Vždy je to u dopravních uzlů, když plánujeme investice do dopravy, o kterých jsem mluvil, ať už to je do nádraží nebo nějakých terminálů, tak u nich samozřejmě pamatujeme na to, že je potřeba umožnit cyklistům, jak tedy mimoměstským, tak městským, tam přijet a bezpečně to kolo nechat. Takže my vlastně to vždycky zahrnujeme do těch dopravních investic a jak říkám, v tuto chvíli máme po městě 15 000 stojanů. Já bych se ještě zeptala, jakou formou je to bezpečné parkování, jestli mají nějaké cykloboxy nebo nějaké cyklověže, nebo jestli jsou to jenom klasické stojany. So, important issue here, maybe you said it and I didn't get it, sorry. Is it, how safe the system is? Is it just the stand? What should I imagine? Is it some cycling tower, for example, the modern system where you put your bike in some holder and it automatically is stored inside, so it means it's safe, it's not accessible to possible theft? Or is it just simple stand by the sidewalk? It's classical stands mostly, but we also have some roofed stands, and some of them are also in the monitoring system. But in general, most of them are classical stands, and we find it quite safe. That we call it converted use. So. The classical stand. If someone have a good lock, then it is quite satisfactory, and people use it and use the internet form each year. And we each year we could implement about. Few hundred new stands like that. So we also try to build new roofed parking in areas that are not city owned, but it's very difficult. And in most cases, it takes a few years to implement it because. Other owners, I mean, mostly neighborhood councils, have problem with deciding whether they want those closed parkings or they want, for example, more car parkings. So it best. To make it as easy and as simple as it possible, so we put many classical biking stands wherever it is needed. To je odpověď. Naprostá většina těch míst parkovacích, řekněme, pro kola jsou klasické prostě stojany, kde si můžete zamknout kolo. Máme i zastřešená místa pro kola, někdy i monitorovaná. Ale těch je tedy podstatně méně. Podle našich zkušeností celkem to lidem vyhovuje, funguje to dobře. Ono, když v tomto, této souvislosti napadá ještě jedna věc, my jsme schopni každý rok vybudovat několik set nových těch míst, ve smyslu hlavně tedy těch jednoduchých stojanů, ale pokud se jedná o projekty jako lepších těch parkovacích třeba věží nebo nějakých monitorovaných míst, tak to naráží často na to, že na kapacitní, že na pozemky. My se hodně bavíme s městskými částmi, které, se kterými o tom jednáme a když vlastně přijde na to, jestli na nějakém území u nich přímo postavit buď nějaký parkovací, řekněme, přístřešek pro kola, anebo tam vybudovat parkoviště pro auta, tak samozřejmě, jak jsem říkal, ten tlak je velký a často to prostě vyhrávají ta auta, takže je to složité.
Okay, can I ask Arnhem, Mr. Hugo Nissing, can you tell us about parking, about safe parking in Arnhem? I mean parking, cycle parking. Can you repeat that? Yeah, the question is related, as was already answered by Mr. Stefanicki. This is the issue of cycling, and I mean specifically cycling of people living outside, coming to the city from the outside on their bike, for shopping, for sightseeing, for whatever, for several hours, and whether you have parking spaces where they can safely keep their bicycle. Well, I know that there's a lot of cycling and a lot of cycling lanes in and around the city, and there's a vast growth of electric cycling. And but to be honest, on the cycling path, I will need to check that with my colleagues, because I know that you can park easily outside, and that there are a couple of also, inside, under buildings, cycling parking places, but I don't have the numbers with me, so I have to get back to you on that. Bohužel, rovnou přiznám, vím, že u nás je hodně populární, jsou ty elektrokola, vím takhle jako, co se pohybuju po městě, tak hodně prostě stojanů a možností parkování mimo budovy, jako nezastřešené. Určitě jsou i nějaké uvnitř, prostě nějaké domy, kde zaparkujete svoje kolo uvnitř bezpečněji, ale nemám v tuto chvíli čísla, abych vám kvalifikovaně odpověděl, čili to vám ještě dodám. Děkuji, thank you. And Mr. Wright, can you tell us about the parking of bicycles? Yes, we provide frames for parking for bicycles, and we built up 5,500 parking frames. And in the last nine years, we have built up 3,500 parking places for bicycles. And we are also planning a parking garage at our train station in order to provide 400 additional parking places for bicycles. And that's also then not only a frame, this parking garage also includes boxes where you can put your bike in. You can also lift your bicycle, and it's also controlled by video control, so that if somebody steals the bicycle, you can see it on video. But that also provides then people not to steal the bikes on that occasion. Yeah. My v Giessenu máme nějakých 5,500 míst, jako těch stojanů, přičemž do toho se hodně investovalo poslední dobou, jenom za loňský rok to bylo 3,500, ale to jsou ty jednoduché vlastně stojánky. Ale uvědomujeme si tu potřebu, máme v plánu v rámci rozvoje nádraží tam vybudovat garáž nebo kryté chráněné parkování pro kola. Tam by mělo vzniknout nějakých 400 míst pro kola, s tím, že to jsou ty moderní systémy, které asi máte na mysli, kde prostě dáte kolo do nějakého držáku a ten systém si ho někam jako uklidí a dokonce snad, jestli se nepletu, máte nějakou aplikaci a můžete svoje kolo v reálném čase sledovat, jestli tam je a tak, což už je prostě taky jako věc budoucnosti, ale ten takový zabezpečený moderní systém pro kola plánujeme na nádraží o kapacitě 400 míst. My moc děkujeme. Čas nás poměrně tlačí. My jsme se rádi ještě dostali k organizaci městské mobility na té úrovni radnice a úrovni vlastně magistrátu, nebo v každém městě to nazývají jinak. Spíš nám jde o organizaci městské mobility jako takové, jak je agenda rozdělená a jestli na radnici existuje oddělení pro mobilitu a jaké jsou její kompetence a podobně. Poprosila bych asi všechny čtyři pány, jestli by nám neřekli vlastně stručně, poprosím o organizaci městské mobility ve městě.
Time is a bit pressing us, but I would like to raise one more very important issue, and it's organization of urban mobility, meaning from the city hall level. I would like, well, if you have dedicated department at the city hall that deals with these issues, what are the competences, what are the powers of such a department, if it exists? And I would like to ask all four gentlemen here, so maybe we'll start with Mr. Karel from Hradec, or... What do you mean? Yeah. Já se k tomu vyjádřím za Hradec Králové. Bohužel Hradec Králové velikosti, jak jsem říkal, skoro 100 000 obyvatel, nemá radního nebo náměstka pro dopravu. Vlastně agenda dopravy je zde řešena na několika místech najednou a ne vždy je úplně efektivně koordinována, takže proto jsme vlastně vykopli tento dotaz na naše partnery, jak to vlastně řeší oni. Současně fungují u nás dva poradní orgány, které ovšem teda nemohou nahradit tu politickou sílu, například náměstka nebo radního pro dopravu. So I will be honest, this is basically why we raised the issue, because in Hradec Králové we do not have a dedicated council member, like council member for transport. We have, of course, people responsible for related issues at the city hall, but there are more of them. On working in different departments, which means that not always is it's 100% coordinated, and so this is the situation in Hradec Králové now. No one single department or person responsible for transport. Okay, please, Mr. Wright, maybe. We also have not one department. For the whole mobility issues, we have different departments. So we have, for example, one department for building and planning of roads, then the other one is responsible for the public transport. And then in the third one, we have the department for the coordination of rooms on the roads and how to design them. So that's in different departments, and it's quite an issue to coordinate the different departments. I v Gießenu to máme vlastně podobně, jak jste popisoval. Bohužel nemáme jedno oddělení, jeden odbor, který by se věnoval dopravě ve městě. Máme prostě, jsou různé agendy, které řeší různé odbory, jak třeba opravy silnic nebo údržbu silnic řeší jeden odbor, pak dopravní značení nebo pohyb, dopravní toky řeší zase někdo jiný. Čili je to podobné, bohužel podobné, jako u vás v Hradci. Okay, so in Wrocław we have one department in the municipality, which is called Transportation and Investment Department. About 150 people works here. My office is part of it. And my office is responsible for planning of mobility and education. There is another office in the department that is responsible for traffic management and investment. Another office is responsible for public transportation and it deals with operators, public transportation operators. So he says what kind of schedules, what kind of timetables should be kept in specific lines. So in general, yes, we have one department inside of municipality, but also we have, we call it budgetary units. One is responsible for road management. The other is responsible for carrying on public investments, mostly in transportation, but these are outside of the municipality and they are some kind of supervised by our department. Čili ve Wrocławiu máme jeden úsek, který je vyčleněn pro oblast dopravy, jmenuje se dopravní a investiční úsek a tam pracuje zhruba 100 lidí. Já jsem také zaměstnancem tohoto úseku a má vlastně jednotlivé odbory,
které jsou tematicky zaměřené. Je tam třeba odbor pro dopravní osvětu, pro vlastně něco jako BESIP, jako tady u nás, pak tam je odbor pro řízení dopravních toků ve městě, samozřejmě důležitý odbor pro městskou hromadnou dopravu, který mimo jiné řeší velmi důležitou věc, jízdní řády, a pak je tam speciální, jak už ten název napovídá, odbor pro investice do dopravy. Takže zhruba tak to je odpověď za mě. Ve Vroclavi na to máme speciální úsek na radnici. Hugo, do you understand the question? Whether you have in Arnhem, if there is a dedicated like department at the city hall that deals with development of transportation in the city and how it works? Your mic is off, I'm afraid. All right. Okay, now I heard you. Sorry. No, definitely there is a specific department taking care of mobility and traffic. And basically, I'm involved with the energy component of that, as you might have seen in the outline of my presentation, and a bit less in the operational traffic management and parking and issues like that. So if you would like to know more about that, I definitely have to forward that to a colleague inside the municipality. Já jsem vlastně za tu konzultační firmu, moje role je, že vlastně vedu tu konzultační firmu, která pomáhá městu s velmi konkrétní věcí, a to je ta energie. Jak výroba, tak vlastně spotřeba, poptávka po té energii, srovnávání těch křivek, což je poměrně specifická věc. Myslím si, že v Arnhemu je nějaký jakoby úsek pro dopravu, který řeší různé, ať už provozní věci, jako je parkování nebo dopravní toky a tak dále, ale abych vám na to kvalifikovaně odpověděl, tak bych se musel zeptat kolegy mého styčného důstojníka na radnici, který tohle to určitě ví lépe než já, protože já na té radnici nepracuji. Já moc děkuji za všechny odpovědi. Já si myslím, že dneska jsme těch témat probrali hodně. Určitě pokud byste měli kdokoliv jakýkoliv dotaz, my jsme zřídili e-mailovou adresu etm@mmhk.cz, na kterou ještě dále můžete posílat dotazy. Já určitě bych je poslala dál tady našim hostům nebo i Karlovi Šimonkovi a určitě bychom na ně odpověděli. Takže ta možnost tady samozřejmě dále je. Máte ještě někdo nějaký dotaz pro teď? We have covered quite a number of issues and topics here. I would like to encourage all those present or maybe your friends, colleagues who are interested or involved in these issues. This is not the end of it. We have created special dedicated email address that will be published on our website where you can aim or direct all your questions that will be either answered by my colleague Karel or they will be forwarded to our colleagues present here online. Chtěla bych moc poděkovat našim hostům, že byli ochotní se s námi spojit, aspoň takhle online. Já doufám, že bude příležitost, aby přijeli k nám, aby poznali Hradec Králové trochu blíž, protože přece jenom jsme partnerská města a myslím si, že ta spolupráce by mohla být intenzivnější a mohli bychom se lépe poznat a mohli bychom sdílet podobné výzvy a vlastně mohli bychom sdílet i příklady dobré praxe, protože to si myslím, že je nejpřínosnější pro rozvoj měst. I would like to thank the three gentlemen who are present here who assisted us at least online. I would like to express my hope that we will in the future meet in person because this is absolutely a good way to share the experience, to share the best practice and I think I hope that we will continue cooperating on these important issues. Děkuji i vám, že jste přišli a dnešní besedy se zúčastnili. Děkuji i těm, kteří besedu sledovali online. Stream nebo odkaz na záznam z besedy bude k dispozici na webových stránkách Evropského týdne mobility. Děkuji ještě jednou a doufám, že i pro vás byla dnešní beseda přínosná a jak jsem říkala, doufám, že se někdy uvidíme a budeme moct pokračovat v té spolupráci.
Děkuji. Let me conclude by thanking all those present who came here to be with us this afternoon on this meeting. I would like to thank again the three gentlemen. Let me just add that the whole session has been recorded. I will provide the link to the stream where you can watch the whole session again. And finally, let me express my hope that we will meet in the future again and continue our cooperation. A chtěla bych poděkovat René Fejlovi, panu tlumočníkovi, který nám zprostředkoval vlastně veškeré informace z angličtiny do češtiny, protože bez něj by to určitě nešlo. A děkuji i Karlovi Šimonkovi, že nám řekl i o Hradci Králové. Na toho jsem skoro zapomněla.